Hoši, co blblete? Teď já jsem ukrát klíče, ne? Tak ježišmarja, vy jste amatéři. Co já si tady nebudu dělat celý video? Pane bože, dejte to do háje. Tak dneska jsme se opět na chvilku dostali z vězení a doufám, že mě nezábásnou tak brzo jako minule, protože dneska chci mít opravdu čas, protože nás toho čeká opravdu hodně. Jdeme na to. Zdravím všechny vězně a vězenkyně, vítejte už čtvrtýho dílu našeho Person Architektu, což je naše vězení, kam já musím samozřejmě utíct ze svého vězení. Že jak vidíte, vypadám jako trestanec a musíme to tady zmáknout. Minule jsme strašně moc pokročili, postavili jsme tady to velký, takový ten, co to je, celový blok cel a v podstatě jediný, co je naším cílem dneska, je zmáknout naše vězně. Přemrkejte na to, oni se úplně šíleně rozčilují. Vidíte, oni tady mlátí do všeho. Pane bože, uklidněte se a my musíme dělat to, co oni chtějí. Protože to samozřejmě, co se jim nelíbí, je to, že oni mají špinavý oblečení. Oni mají hrozně moc špinavý oblečení. To znamená, že my to pozastavíme. Už se nám tady doufám, jo. Otevřeli se nám tady ty vězeňské práce, uklízení se nám otevře taky za minutku, což je skvělý. A my, co potřebujeme postavit lidi úplně co nejrychlejš můžem, je. Počkejte, já to najdu. Je přesně tohle prádel, na čem potřebujeme, aby oni vyprali ty jejich úplně nechutně špinavý kombinézy, aby se nerozčilovali. Tak počkejte, jdeme rovnou na to. Já myslím, že dneska není vůbec na co čekat a měli bychom fakt začít makat jako urychleně, protože kam je to zatím nadspem? Ježišmarja, máme tak strašně málo místa. My jsme to tady měli obecně jako celý rozšířit, ale počkejte, já to nějak vymyslím. Tak zboříme tady ten plot a já bych to postavil tady někde. Já si myslím, že tady to bude více než v pohodě. Nevím, jak moc to musí být velký, ale kolik to uděláme? Uděláme to, anebo mezi tím uděláme ne. Počkejte, uděláme tady mezi tím chodníček, takhle, počkej, tak, nebo uděláme to takhle. Uděláme to takhle, já si myslím, že ono není zas tak potřeba, aby to bylo zas tak velký, ale tak přece, já si myslím, že ono to, no. Uděláme to takhle velký, aby to stačilo, protože my tam přece jenom budeme tam muset nacpat docela dost věcí, pokud si správně jako vzpomínám. A hlavně, co budeme potřebovat stejně jako vždycky, hrozně na to zapomínám, tyjo, ale jsou to dveře a dáme tam tyhle, protože mám pocit, že my potom dokonce budeme moct přiřadit práci, aby třeba v prádelně nebo například v kuchyni mohli makat vězni, ale to zatím nemáme otevřený a postupem času i přesto budeme vydělávat prachy. Ale momentálně se bojím, že ještě rozhodně na to nemáme přístup a koukáme, jsme to tady docela postavili blbě, ne? Jak on je to zavřený? Pane bože, no tak soráč, jako, počkejte, tak mu to nějak taky tady uvolníme, protože si myslím, že to jsme nevymysleli moc dobře, no, ale počkej, tak to uděláme takhle, jo, a takhle by to mohlo stačit. A prosím vás, místnost máme postavenou, samozřejmě, co my budeme potřebovat je logisticky, nebo respektive tady vyřešit elektřinu, tu natáhneme takhle krásně tady odsud, no a teď, počkejte, my si to označíme. Prádelna, naštěstí velikost jsme neměli určenou, ale my potřebujeme, aby byla vevnitř, jasně, aby tady byl laundry, jasně, takže počkejte, my potřebujeme všechny tyhle ty věci, kde oni jsou. Jo, přesně tohle je ono, budeme rozhodně potřebovat pračky, těch si myslím, že se můžeme dát víc, protože přece jenom praček na tyhle ty bordely, co oni musí jako připravit, bude potřeba asi opravdu dost. To samý si myslím, že možná i tady ty vozejky a rozhodně, co budeme ještě potřebovat, čekejte, ale ono se mi to se moc dobře nevejde, tak to dáme takhle a čekejte, když to dáme takhle, nebo ne, dáme to takhle. Žehlící prkna a to si myslím, že by mělo být všechno, ne? Nebo se pletu? Tak počkejte, hoši, já potřebuji, abyste začali makat, jo? Co vy tady se flákáte? Prosím vás, otevřete jim někdo. Již ty stráže budeme taky muset vyřešit. Počkejte, rovnou se na to podíváme, protože co mě se teď odemyká? My budeme třeba i zahradníky, to je jasný, ale čekejte, co je tohle? Ježíš, my potřebujeme toho čífa, tak Ježíš Maria, tak počkej, kde máme čífa? Tady čífa a teď mi to bude ale zase hlásit, že potřebuje kancelář, ne? A prosím vás, co vy jste tady zase udělali, že mi všude vypad prout. Lidi, začínáme být tam, kde jsme byli. Začíná se mi to tu úplně hroutit a jo, jasně, tady to přesekli, pane bože. No, tak prosím vás, zase to dodělejte. Ještě. Oni mají špinavý oblečení, že to mají humus. A ještě ke všemu budou pod mě. No, tak to není dobrý. Ale co mi napadá, my už můžeme v rychlosti najmout pár uklízečů, koukejte, hele, a už jdou, čekoukejte, jak nechutný, ultra nechutný bordel tady mají. Tak prosím vás, začněte uklízet a jo, hele, aspoň to tam uklidí a já se bojím, že vypukne úplně spolu. Jak oni všichni řvou, jak se rozčilujou. Takhle, ale už to vypadá dobře. Tak co tady s vám, prosím tě? Your working position can be reached. Aha, takže jim to tady jim to odplníme. Ale my potřebujeme vodu. Tak počkejte, v rychlosti sem natáhneme vodu. Jo, tu bychom mohli natáhnout. Tady odsaď, tak a tak. To by mohlo být, a už by to jinak mohlo být funkční, ne? Tohle prosím tě teda oddělej. A kam mi to dáme? My bychom to teda měli dát někam. Tak když to dáme, to já nevím, tak to dáme takhle teda.
Nebo takhle? Já pak nevím, no tak jim to dáme. A nebo tak tady necháme jedno, možná, že to bude stačit. Zatím to nebudeme řešit, ale prosím vás, ale jo, ale jak už nejsou čistý ty. Tak počkej, to musím fakt rychle. Ježišmarja, ale ty tady v té kuchyni jak taky nestíhají. Takže vy se prosím vás uklidněte a vy prosím vás začněte bakat. Prostě natáhně tady ty trubky a já už potřebuju. Já už nutně potřebuju, aby to jelo. Aby jsme to mohli vyprat, aby vy jste hlavně. Já nevím, jestli to je uklízeči, kdo to dělá. Možná bychom mohli. Jako zatím, dokud tady je taková kalamita. Hele. Jo, bych mu s tím pomoct. Hele, a už jede. Jo, už jede, otevřete mu. Otevřete mu a koukejte. Jo, už. Yes, konečně, tak jim to tady dejte a už snad nebudou zvát, hele, prosím tě, jo, hele, vidíte, jak se uklidnil? A už nezve. Ty vole, moment, my už jsme si totiž, to je docela důležitá věc, my už jsme si tady neodemkli. Počkejte, toho bychom si taky měli odemknout. My už jsme si odemkli psychologa a jo, jasně, my to vidíme, že 28 vězňů už má úplně brutální stížnosti a 12 vězňů je furt, jo, čeká ve svý celé na samotku, takže to je další věc, kterou bychom měli udělat, ale jinak, jak tak na to koukám, tak aspoň už se trošku uklidní, hele, tady ty sice ještě žvou, ale dostane se na ně a ježiš, to my potřebujeme, jo, všichni to už tady mají připravený, to je dobře, ale lidi, další věc, kterou my dneska musíme nutně vyřešit, je to, že my furt nemáme samotku a to je věc, když když se podíváte, tady všichni ty vězni, který mají na sobě ty pouta, to jsou tyhle ty, tak oni pořád čekají na to, že půjdou do té cely, to znamená, že... Hele, ta se asi někdo rve někde, ne? Co tady děje? Hele, jak se chce rvát, ne? Ty vole, kdo ně naběhli, 5 vězňů na jednoho, tak ty, ale tenhle, jak už pomoc, chci bezpečí, tak jo, vy chcete drogy, no tak s tím vám nepomůžu, ale počkejte, my musíme promyslet, kde bude ta samotka, abych ji udělal někde tady, prosím vás, co je tohle, Jo, tak to je nějaký notes, který nevím, jestli je jako tutoriál pro mě, nebo jestli je to od nějakého vězně, ale to když tak proskáváme potom. Důležitý, co já teď chci, je, že musíme vymyslet tu samotku a to já si teda jdu nějakým způsobem naplánovat. Tak, takhle nějak by měla vypadat naše samotka, už jsem se to tady tak rozplánoval a počkejte, postavíme to pěkně z betonu, ať se tam cítí fakt špatně, že samotka samozřejmě je od toho, když oni udělají fakt nějaký mega průser a samozřejmě je to o to, aby je to brutálně napravilo. Musí to být prostě místo, kde oni nechtějí být, kdy prostě v podstatě je to ten největší trest, kterým vy ve vězení můžete dát, že jo? Jako samozřejmě to, že někomu prodloužíte trest, když už má dvakrát za sebou doživotí, tak to asi moc efektivní nebude, ale v tuhle tu chvíli my stejně, počkejte, budeme muset vymyslet, jak to tady udělat, protože tady to se mi úplně nelíbí. To znamená, že my co uděláme, zboříme celý tenhle ten plot. Já doufám, že zase pod tím nevede nějaký elektrický vedení, aby mi to tady zase nezbořili. Ale my uděláme přesně tohle, tady je to v pohodě, tady pak tohle teda zabedníme, ať mi tady nikdo nezdrhne. To jsme teda možná měli udělat možná hned, ale ono jim to samozřejmě zase bude trvat. Takže prosím vás, udělejte tady celou tu místnost. Tak, dodělejte to prosím vás, vy tady krásně zbořte ten plot, dobrá. A teď, ještě než oni se probudí, teď je noc, tak počkejte, zrušíme jim tady ty dveře. A potom, až to oddělají, tak jim tady dáme plot. Teď doufám, že oni to neodmontují a nezůstane tady díra. Ježišmarja, nikdo tady není venku. Pane bože, samozřejmě ty to tam nejde umístit, aby oni to tam postavili. Ježišmi, tak to udělej. Odnes ty dveře a dejte tam plot, teď už samozřejmě budete chodit tudy a hele, tady vypadá, že za chvilinku už to dodělají, super, to znamená, že my tady natáhneme elektřinu, tyjo, to bude docela, ještě můžeme to udělat asi tudy, co, tudy bychom možná mohli tu elektřinu natáhnout takhle někam sem, a pak samozřejmě budeme se ještě upravit světla, protože jak říkám tady prostě chceme, aby se tu cítili co nejhůř ty vězně, takže opravdu to uděláme úplně pekelně tak, aby to vypadalo prostě úplně jak z hororu, úplně místo, kde fakt nechcete být zavřený, protože se z toho zblázníte, když tam budete měsíc. Jste někdo viděl u těch zvířat Shawshank, že jo, tak tam když mu dali měsíc v samotce, tak říkali prostě ne, toto nejde zvládnout, to prostě je sebevražda tam být měsíc. Takže a představte si to být měsíc opravdu zavřený v temný hnusný místnosti, kde není vůbec nic zajímavého, tak jako nechtěl bych to rozhodně nekecám. Takže počkejte, tam jim to krásně postavte, tak dělejte tak. Máme tady světla, ale my chceme udělat něco jiného. Protože tady ty světla, oni se sem dávají automaticky. Takže tady ty pěkně odmontujeme, protože ne, něco jako luk, jak takový luxus, jako světla, vy rozhodně v celách mít nebudete, proto já ty světla odmontuju, vezmeme je tady a dáme sem takhle jedno světlo, takhle doprostřed, nebo počkejte, uděláme to takhle, ne, počkejte, to nevychází, takhle, tak, a něco tak luxusního jako světlo tady prostě mít nebudete, budete tady mít jedno takhle nebo dvě světýlka, ještě uvidíme, jak moc světlý to bude, ale jinak jim to pěkně odmontujte, odneste to a, ježišmarja, tak já jim to ještě otevřu, musíme vyřešit ty strážný, samozřejmě by to chtělo potom postupem času, aby jsme,
Sám se nelíbí bezpečnost, když to je bezpečí, co se vám nelíbí? Ježíš, co vy se vztekáte, a když jste v bezpečí, co se vám jako nelíbí? Ježišmarja, tady máme, jo jasně, to je nějaký bonusový materiál, který my nepotřebujeme, ono to za chvilku zmizí, toho se nebojte, ale co my potřebujeme teď, jsou ještě, kde jsou takový ty, jo, tady přesně tyhle ty hnusné dveře, prostě dveře k samotce, to je prostě místo, který nechcete, to je prostě věc, která nechcete, ty hnusné dveře, protože tady neprojde světlo, je to opravdu kus studenýho hnusného kovu, jo, to je přesně ono, a prosím vás, už to dodělejte, protože co já přesně chci, je označení celého tohohle prostoru jako samotka. Tak, čekaj, to se jim nelíbí, jasně. Musí to být ohraničený, ale přesně takhle to bude vypadat. A sem je začnou zavírat, protože, jestli si pamatujete, tak spousta z nich tady čeká na trest na samotce, hele, tady ty taky určitě. Ale z tohohle se stal mimochodem už maximum security, on se totiž podle mě pokusil o něco, on zaútočil na vězně, zaútočil na mýho pracovníka, ještě způsobil vážné zranění a podle mě, když oni udělají fakt velký průsely, tak oni se z něj stane prostě ten maximum security, takže to je maximální vězení, to by se měl udělat nějakou special celu, ale zatím hold nemáme jinou možnost a co vám se tady nelíbí, já to budu muset totiž označit jinak, počkejte. Jo, my musíme označit nebo zmenšit to označení, ale takhle to bude úplně stačit. Prosím vás, ještě teda hold vyhoďte tohle, když nejste schopni to odníst. My musíme potřebovat skladiště, aby to tam odnášeli, ale to nevadí a mrkejte, ježiš, jsem rád, že ho zavřou na samotce se světlem, jo, ale Mrkejte, jak už jsou tady a doufám teda, že si pořádně příště rozmyslí, jestli budou tady dělat nějaký zločiny nebo ne. A já doufám, že tady něco neukradnou. Že tady něco neukradnou ty hajzlové. Tak a koukám na skvěle důležitou věc, na kterou čekáme od začátku této série, a to je to, že už se nám konečně obnovil tady ten deployment. My samozřejmě, co ještě začneme odemykat, potřebujeme psychologa. Prosím vás, tady. Jo, to my už ho můžeme udělat. Aha. Tak počkej, tak odemkneme tohle a teď momentíček. Co potřebuji pozastavit, že teď budou opravdu důležité věci. My budeme potřebovat psychologa, takže, prosím tě, my budeme potřebovat psychologa, ale budeme potřebovat postavit kancelář. Je opravdu hloupý, že my to tady nemáme vůbec ale domyšlený. Ty kanceláře, my to tady máme hrozně špatně postavené, takže to bude muset změnit, ale my se tady podíváme mezi tím. Já to potom celý přestavíme, jo, ale zatím, tady je totiž položka quick build. A my si můžeme rovnou, jo, tady vybrat kancelář a postavíme ji takhle hloupě tady, ale jenom teď opravdu, aby jsme to měli co nejrychleji, že tohle potom můžu udělat klidněji v offscreenu. Oni mu to tady postaví, ta položka quick build je v podstatě to, že už automaticky si postavím tu kancelář tak, abych nemusel postupně tady dávat stůl, židle a tak podobně, takže to necháme postaven takhle. Takže psycholog už je strašně důležitý, hele, vy jste ve sprchách a vy jdete na samotku, jo, koukám, že tady už některým ten trest té samotky vypršel, takže to je v pohodě, ale pokud se nepletu, už se nám to bude počítat, jako že to funguje nebo nefunguje, protože počkejte, já když se podívám, jo, už to konečně to máme, tak to přesně my jsme potřebovali, protože tohle jsou v podstatě, vidíte tady, potřeby vězňů. My vidíme, že oni chtějí samozřejmě svobodu, kterou já jim dát nemůžu, ale co oni nejvíc potřebujou, je vězeň, jakoby, že chtějí rodinu a rekreaci. To znamená, že my pro ně budeme muset připravit nějaký věci tak, aby oni se cítili tady bezpečně a dobře. To znamená, že budeme muset nějak zabavit. To je rozhodně důležité, ale oni chtějí i rodinu. Pane bože, prostě nebudou vidět rodinu. Já samozřejmě můžu jim udělat takovou tu, jak se tomu říká, nějakou návštěvní místnost. Ale pane bože, to nevím, jestli si jako důvod jako dokážou, nebo jestli to vůbec zaslouží, tyjo. To fakt jako nevím, ale no, zatím jim tady uklízejte, ale i nám se tady začíná sesejpat, protože sice kapacita vězení je v pohodě, ale my budeme muset zvětšovat tak jako tak. A rozhodně, jo, co bychom mi mohli ještě zlepšit, já jsem na to úplně zapomněl, je to, že oni v podstatě ve sprchách mají studenou vodu. Já vím, že by si zasloužili, aby tu studenou vodu měli i nadále, ale přece jenom, když už jsme v tom, bychom jim tady mohli udělat vodu teplou, to znamená, že já jsem takhle natáhnu ty trubky a teď jak my to uděláme? Jo, já si myslím, že takhle jim sem natáhnem teplou vodu a ještě budeme potřebovat elektřinu, to znamená, že my to natáhneme takhle. A doufám, že to potom bude fungovat, že samozřejmě, ale vypadá to, že zastali, jak si nestěžujou, ale přece jenom byli spokojenější, tak jim sem dáme teplou vodu. A teď, to nejdůležitější skoro tady v té hře je to, že my konečně můžeme pozastavit hru, otevřít tady tu záložku, kterou jsme předtím měli zavřenou, a to je v podstatě deployment, což je rozvržení vězňů. A počkejte mi, ale
ale nemáme ještě otevřené tady ty hlídky. To my taky budeme potřebovat a to je strašně důležité. Čiže v podstatě, co nám deployment umožňuje? V podstatě jde o to, že já teď kamkoliv, kdy vidíte tady ty prostory jako jídelna, kuchyň, sprchy a tak podobně, můžu přiřadit nějakým způsobem hlídače. Vidíte, takhle tam kliknu dva hlídače a ty to znamená, že už oni jsou přiřazeni tak, že nikdy jinde nebudou chodit než jenom tady v té celé. Bohužel, tím, že my nemáme odemčený ty patrols, což jsou něco jako v podstatě hlídky, my jim ještě nemůžeme určit, aby chodili tam a zpátky. To až se nám odemkne, potom to uděláme příště. Ale rozhodně je to dobrý v tom, že já jim můžu říct dobrý, buďte tady, do sprchy chodit nemusíte, ať mají soukromí, dobře. Třeba jeden vězeň může být tady, protože samozřejmě musí hlídat tady ty bachaře, nebo bachaře, vězně na té samotce. A jinak my můžeme ještě říct, třeba aby jeden hlídač byl tady, protože my chceme, aby byl tady, aby hlídal ty kanceláře. Můžeme přiřadit jednoho, nebo no, stačí nám jeden. Možná by se mohli i dva přiřadit sem, protože ať oni hlídají tady, že jo, protože přesně tady potřebujeme, aby hlídali. A jinak dáme je takhle ven, jich dáme takhle sem několik, protože jo, a my nám už taky dochází, že jo. Oni tady budou dva tady. Jo, rozhodně, počkejte, co by se ještě mohli. Počkejte, tady to zrušíme. Přiřadíme ještě rozhodně minimálně jednoho do kantýny. Zatím necháme i jednoho tady. A jasně, my už máme málo vězňů na to, aby jsme je přizazovali. Takže počkejte. Takže ještě bychom, když už jsme v tom mohli najmout, máme 30 vězňů a 10 strážných, takže aspoň to by mohlo stačit. A už je to minimálně lepší v tom, že oni budou tady a budou jim otvírat ty dveře, což my rozhodně potřebujeme. A jako zatím to vypadá dobře. Tak když už jsme v tom, tak bychom jim mohli zrušit i tady ten malý yard, což je v podstatě ten prostor, který oni když tady v tom režimu mají free time a yard, tak v podstatě se budou zdržovat tam, což my rozhodně potřebujeme udělat tak, aby se tam cítili dobře. Takže jak my jim to uděláme? Abych jim to udělal trošku větší a uděláme to tady. Možná bychom to mohli udělat ještě větší, když já úplně nevím, jestli chci, aby se flákali tady. Takže možná bychom mohli ještě tady udělat ploť. Ať se mi neflákají tam, kde nemají, ale tady by rozhodně být mohli. A secure behind at least. A teď je to v secure. Proč, co se jí na tom nelíbí? No až postaví ten plot, ale možná to postavilo totiž blbě. Počkat, moment. Jo, teď už je to v pohodě, to je krása. Takže co my uděláme, že jim to zrušíme tady, ať se neflákají tady, že tady chodí lidi a dáme jim to sem. A ještě věc, co bychom měli začít dělat, je to, že to tady začneme aspoň trošilinku zvelebovat, aby se tu cítili dobře, protože minimálně tady bychom třeba mohli udělat nějaký hezký prostor, protože tady to vypadá otřesně, tady hlína, tady kameny, prostě hnusná tráva a tak podobně. Takže co my bychom minimálně mohli začít dělat, je to, že tady začneme dělat aspoň nějaký hezký třeba chodníček, aspoň aby se jim tu hezky chodilo, aby to vypadalo aspoň nějakým způsobem k světu a aby prostě to bylo jako normální vězení, který nějakým způsobem funguje. I když teda dost na vážkách, takže krásně to tady uděláme. Nějakým způsobem tady ještě chudák psycholog nemá elektřinu, takže tu bychom ji tam taky mohli natáhnout. Jako začínáme v tom jít docela mrkejte na to zapojení. Jo, a jinak tady furt fňuká, že nemá elektřinu, jo. Nemá vodu a nemá elektřinu. Teď vodu máš? Co se ti nelíbí? Moment. Takže by to muselo být zapojený takhle, jo. I když mně se zdá, že ta voda do něj teče, ne? Nebo ne? No uvidíme potom. To je věc, kterou teď absolutně nemusíme řešit. Ale chcem ukázat to, mrkejte, a je to minimálně tady. Je to fakt hezký, že oni tady natáhli tu trávu, nebo teď mají tady ty srsy té trávy a krásně to tu položí a mrkejte, bude to takhle krásně zelený a potom potom jo a tady hele, tady ten už maká a už tady nese kameny. A vidíte, tady ten vězeň tady je, teda vězeň, strážce a krásně to tu hlídá a v podstatě otevírá dveře, takže to je to, co my chceme. A pak možná by se mohli i tady ty vrata vyměnit za ty mříže, aby to tady bylo ještě o trošku víc bezpečný. A jinak jak vy jste na tom? Jo. Chtějí rodinu, to znamená, že věc, co bychom jim tady mohli udělat, jsou minimálně, aspoň pro začátek, tady ty telefony, protože ty si myslím, že by mohly být opravdu užitečný v tom, že oni, když si zavolají rodině, tak by mohli být spokojení a přece jenom ta potřeba o tom, že oni chtějí tu rodinu, by mohla aspoň nějakým způsobem klesnout. Či jak myslím na tom, jo, pořád chtějí nejvíc rodinu a rekreaci, takže to je věc, kterou my musíme vyřešit. A když už jsme u té rekreace, tak aby se cítili líp, tak jim sem ven můžeme dát věc, kterou já teď nevidím, ale brzo ji najdu. Jo, přesně tohleto, a to jsou v podstatě, že jo, jak to vidíte, stroje jako lavice na cvičení, což je rozhodně věc, kterou já jim sem dám, protože myslím si, že to by se mohlo hodit, aby se vyřádili a dali mi pokoj. Naštěstí je to docela levné, takže jich sem můžem dát celkem dost, ať se pořádně vyřádí. No a aspoň trošku to budu mít hezky, ať se cítí aspoň dobře, aspoň je tu hezká tráva. Jo, aspoň tu budou mít teď telefony, aby si mohli zavolat rodičům nebo manželkám a synům a všem okolo. Takže minimálně to by se rozhodně mohlo zlepšit. Hele, už jim to nesou. A já si teda nejsem jistý,
jestli my nebudeme potřebovat na to. Rozhodně to bude potřebovat asi elektriku, že jo? To by smysl dávalo. Ale teď si nejsem jistý, nebo nebudou potřebovat elektriku? Chcete mi říct, že telefony fungují bez elektriky, tím líp. Tím líp, ale já si nejsem jistý, jestli ty telefony nebudou potřebovat connect totiž. Já si nejsem jistý, jestli aby oni fungovali, jestli já nemusím napojit na jednu takovou věc, to si tak ukážeme příště, ale možná, že to budeme napojovat až v případě, že bychom je chtěli odposlouchávat. To si nejsem jistý, aby potřebujete drogy. No, já myslím, že jsme toho dneska zvládli docela dost, ale koukejte, máme tady krásné cestičky, ještě jim to tady můžeme natáhnout takhle, ať chodí po těch cestičkách tak, jak by měli. To znamená, že tady uděláme hezkou cestičku, tady uděláme hezkou cestičku a ještě až sem nahoru uděláme hezkou cestičku a už je to jenom přece jenom vodost, ještě potom se můžeme dát tu trávu, ale to uděláme klidně až potom nebo v screenu. No a já myslím, že jsme to dneska stihli taky docela dost. Máme samotku, máme krásnej už. Počkat. Co se tady, pane bože, zase děje? Tady zase tenhle ten Ježíš si tady vyskakuje. Pane bože, to je křivák a v ty hele, ještě bude sedět 6,8 let, takže to možná mu to trošku prodloužíme. No ale hele, oni jdou na yard a teď já chci vidět, jestli. Už tady zase někdo rve. Pane bože. Ale vypadá to, že nikdo z nich telefonovat nejde, takže já si myslím, že budeme muset zapojit ty budky, ale hold, vrneme se na to příště, dneska jsme toho stihli opravdu hodně, no a rozhodně, pokud máte nějaký rady, tak mi rozhodně můžete dát nějaký rady, protože, to jsem řekl hezky, ale opravdu nejsem týhle takže nejlepší, spousta z vás mi v komentářích radí, já s toho budu strašně moc vážit, no a... Oh shit, lidi, já myslím, že budu muset zase běžet, takže mějte se krásně a popřípadně lajkujte, sdílejte, komentujte a mějte se, musím běžet, čau!